Kapitola 0 až 20a, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš čísla 16 až 20. Co si budeme prohlížet? Tyto stavby z krychliček. Já se podívám na tu zelenou část. Tak kolik krychliček je v té dolní řadě? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a na vrchu stojí 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže to je 10 plus 6 rovná se 16. Tak to mám tu zelenou část, která je lépe vidět a tady je ta modrá. Tak vypadá to, že tam je celá modrá řada stejně dlouhá, takže to by bylo také 10 a na ní stojí. Tady se schovává jedna, vedle ní je druhá, třetí, čtvrtá. Pátá, šestá, sedmá, osmá, devátá. Takže dole 10 na ní 9. 10 plus 9 rovná se 19. Podíváme se na tu rozloženou stavbu, jestli jsme počítali dobře. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ano. A tady opravdu jsou 4, a tady je 1, to je 5 a tady jsou nahoře 4, tak to je 9. Správně, pustíme se do další stavby. Juj, tady jsou už tři řady. Tak já to zase vemu od toho, co je vidět. Takže to šedé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže ve spodní řadě je 10. A co stojí na vrchu? 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Takže 10 plus 7 rovná se zapisuji 17. Žlutá. Hu. Tady to začíná, je to stejně dlouhé, takže žlutých tam bude určitě ve spodní řadě 10. A na ní. Tady je jedna na vrchu, tady je druhá na vrchu. Třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Tadle nemůže lítat ve vzduchu. Tam musí být pod ní ještě jedna. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a na vrchu 8. Já si myslím 10 plus 8 rovná se 18. Tak a červený, to vypadá, že je ve spod jedna řada a na ní je ještě jedna celá řada. 10 plus 10 rovná se 20. Takhle jsem to já spočítal. Zkuste to zkontrolovat podle této rozložené stavby, jestli jsem počítal dobře.